Prosím tě, nemluv nesmysly! Chceš říct, že jeden prázdninový čundr? Čundr. Horor, ne čundr. Žádný horor ti nedává právo zkazit si život. Samozřejmě je to tvůj život. Víš například, co to bylo dostat tě na fakultu? Tak to je výborný. Taky jste mě ošetřovali při angíně, vodili do školky a vypravovali na pionýrách, že jo? Kriste, pane, když pro někoho něco udělám, tak mu to pak pořád nevyčítám. Slávku, nikdo ti nic nevyčítá. Ale snad by se o tom dalo rozumně hovořit, ne? No přece studia můžeš přerušit, proč najednou chceš pálit za sebou most? Já... Ti ke všemu zadarmo samozřejmě, pak po toho strhnou, to je jejich řešení. Jejich řešení? Tato, prosím tě, o čem tady mluvíme? Proč my o tom, kde tady spolu musíme mluvit? Ty jsi ten les znal stejně jako já. Tam bys to nepoznal, to je Hirošima. A ty myslíš, že ten les zachráníš tím, že se vykašleš na vysokou školu a půjdeš dělat dřevorubce? To přece může každý pitomec. Jo, to může každý pitomec. A ty o takových pitoncích píšeš fantastický reportáže. Jeden by si myslel, že není většího poslání, než házet lopatou a kydat hnoj. Taky argument. Slavko. Slavku, počkej, přece takhle nemůžeš. Mamo, já se nedám packovat. Od nikoho. Napíšu ti, ahoj. Bylo to zapotřebí? Bylo to třeba? Vždyť už není kluk. Nejednou. 21 má právo rozhodovat o sobě sám, i když se nám to nelíbí. No tak co, přeruší studia, třeba za čas. No. Nepřeruší, zdrhne, jako kluk. Laskavě nezaměňuj svá přání za skutečnost. Vojto, vždyť co, ještě vůbec nic nestalo, semestr začíná za měsíc. My s ním musíme rozumně promluvit, aby viděl, že ho respektujeme. Tak je to jediný způsob, jak ho přesvědčit, že my máme starost. No jo. Když budou tatíček s mamičkou dostatečně hodní a rozumní, tak je synáček nechá žít v naději, že se na školu vrátí a že ho přestane bavit páchat hrdinství. No tak lepší než těch pár facek. Jak dlouho ty si otci nemohl zapomenout? A Slávek tě nezapře v ničem. No stejně to nechápu. Kdybychom ho byli nutili, kdyby si tu zemědělskou nevybral sám, přece mu musí být jasný, že pro ten les jednou udělá víc jako kvalifikovaný agronom, než dneska jako pomocný dělník. Jemu jde ovšem o to teď. Hned. Dnes. Nepoznáváš se v něm? Vojto, prosím tě. No co zvoní, když má klíče? Já tě prosím. To je pro tebe. Na staroslavné univerzitě Karlově i na všech školách nižších vyučovalo jazykem latinským. Latina byla vstupní brána vzdělanosti. Sine qua non. Přeložte to těm méně vzdělaným. Sine qua non. Bez latiny ani ránu. Naštěstí je latina jazyk mrtvý, jinak by vaše překlady nepřežila. Ne, ovšem každému bylo dáno tuto branu projít. A tehdy Jan Hus, mistr a lektor vysokého učení,
vzal na sebe přetěžký úkol. Vzdělávat lid v jazyce mateřském. Neboť vědění je pochodeň ve tmách a zbraň proti všemu protivenství. Ovšem, tehdejší způsob psaní by mnohým z vás vyhovovalo. Každý si psal, jak chtěl. Nebyly čárky, nebyly háčky. Nebyla interpunkce, že? CZ. Byl čer. SZ. Bylo eš. Také to mohly být dvě S. Dvě A. Bylo dlouhé A. Což vedlo samozřejmě k plýtvání pergamenem. Taky se to moc špatně četlo, prosím. Jan Hus přišel na velice jednoduchou myšlenku. Odstranil souhlásky, které znamenaly změkčení, a toto změkčení označil tečkou nad příslušnou souhláskou. Tečku nazval nabodeníčko krátké, zatímco nabodeníčko dlouhé znamenalo délku. Co je tam, co je tam? Postrádáme háče. Jen klid, jen klid. Dodají čeští bratři. Spěchajíce s opisováním knih nechali občas sklouznout brku, takže se z nabodeníčka krátkého nejdříve stala taková nějaká nepovedená čárka, no a nakonec náš dnešní háček. Z čehož plyne naučení, že i užitečné věci mohou vzniknout z nedbalosti, což si samozřejmě výborně zapamatujete. Okamžik. Cvičeníčko, prosím. Prostudujeme si článek remísky od novopečeného autora Vojtěcha Bartoně, kterému tímto blahopřeji k prvnímu krůčku na novinářský olej. Dobrý. Dal jsem mi radost, Vojtěchu. Moc velkou radost. Příští hodina autor kontra čtenáři, abyste věděl, co to být pod palbou kritiky. Hopla! Ahoj, mami. Ahoj. Tak co je? Co, ty jsi nezatopil? A Polínka tu taky nejsou. Já přijdu vymrzlá ze stodoly a všecko bych dělala. No cože? Cože jsi nejet? No, jsem si vzal polívku. To máš tak málo času, že se nemůžeš ani v klidu najíst. Co ty noviny? No, ty jsem vám koupil. A na co? Vždyť jsou všecky stejný. Ne, tyhle jsou jiný. Maminko, tady si to přečti. Podívej. No tak mi to přečti, já nemám brejle. Ne, to si musíš přečíst sama. Ale já teď nemám na čtení čas. Ne, jenom tohle, vem si brejle. No tak ukaž. Podívej, tady čti. Tohle. Remísky. No. Vojtěch. Bartoň. Chlapče. No to je můj článek.
Ale jenom abys kvůli tomu nezameškal učení. Ale ne, tak si to přečti celý, mami. Víš co, až přijde táta, já ne, ještě si. Musím stejně dochytit do bytku. Čti, mami, já to udělám sám. Čti. Dobrej. No, co jsme s něcvačinu? Co pak bylo, kdy? Dřív byl hnůj už dávno na poli a teď je hold na všecko dost času. Pak to chtěj strhnout za den. Však jsem předsedovi řekl, dokud nejsou traktory, tak musíme šetřit koně. Ale, že si taky děláš mrzutosti. A jaký mrzutosti? Je to pravda. Tato. Vojta psal do novin. A co pak? Já nevím, tady mu to otiskli. Zatracený kluk. A to přečti. Traktory se zakously s burácením do mezí, od věkých hranic sporů a svárů. Minulé tvoje a moje proměnily v přítomné naše, velké, širé, rodné lány. Traktory se však nevyhnuly ani remízkům, těm barevným ozdobám červenohnědé ornice, nad níž vykukovaly kvetoucími keři trnek, šípků a zelení křovin. Traktory vybojovaly... Jak moc básně. Traktory vybojovali vítěznou bitvu, lidé jim zamávali a vraceli se domů. Teď už nemávali, přemýšleli. Škoda mašin kvůli pár metrům, řekl jeden. Teď budeme muset stavět zajícům družstevní pelechy, zavtipkoval druhý, ale nikdo se neusmál. Protože všichni věděli, že dnes vzali mašiny zajícům a křepelkám domov, při žních jim zabijou mláďata. To všechno kvůli kousku země, pro který by žádné družstvo nezbankrotilo. No ale to tam psát neměl. Je to pravda. No. Dobrý večer, pane Bartoň. Máte jít na schůzi. Na jakou schůzi? Žádná byt neměla. Já nevím, ale už tam všichni jsou. Takže přijdu. Naschledanou. Tato, není to kvůli těm novinám? Nemáme jiný starosti. No. Jenom aby kvůli tomu něco nebylo. No to snad ne... No. Tak co s tím budeme dělat? No. Já bych ho posadil za mašinu. Anka! Tady nemáš normu a to chci vidět, jaký splníš, když budeš objíždět v nějaké zaječí pelech. No, Anka, běž. Ale oni by ho ty remisky přešli. Ale tady přece nejde jenom o remízky. Uvědomte si, že tohle by se dalo vykládat jako útok proti kolektivizaci. A to ne, to ne. Kde Bartoňu? Co říkáš, předsedo? Já? Ono je to těžký, že? Co my jsme se nalítali od čísla k číslu. A teď rejpanům zase na rozřebínek. Přece si kvůli remízkům nenecháme rozvrtat družstvo. Počkej, ale my tady nejsme nějak konkrétně jmenovaní.
O co, nejsme jmenovaní, nejsme jmenovaní. Nejsme. Já byl na okrese a tam se mě nejmín 5 lidí ptalo, kdy začneme vysazovat remísky. Jo, prosím. Já myslím, že to je znevažování našeho úsilí, celý naší práce. Já osobně navrhuji, abychom napsali redakci protestní dopis. Prosím tě, čím více do hovna šlape, tím víc smrdí. Počkej, a proč to říkáš zrovna mě? Dobré, co je? Ale... O co jde? Podívej se, Karle. My tadyhle všetci děláme pro družstvo, co můžeme. A pak přijde takovej cápek a zvostudí nás celým okrese. Dej to můj kluk, vem ho bičem a marš do družstva. A ona tě u dobytka přijde chuť kritizovat. Kvůli tomu se schůzuje? Karle, čet to? Celý den. Já nemám kdy sedět u noviny, já musím honit lidi, aby rozváželi hnůj, co měl být dávno na poli. Dobře, tak já ti přečtu aspoň závěr. Opravdu platí to surové, když se kácí les, padají třísky. Co pak smíme stavět své příští na úkor jiných, i když ti jiní jsou jen koroptve a zajíci? My máme své domovy, neberme je ani zvěři, protože pocit domova je v každém tvoru stejně silný jako touha žít. No takže my, podle tvýho syna, my jsme vlastně zloději. My bereme domovy, my krademe, kulakům pole, fabrikantům fabriky. Ale nech to, sakra. Tady je řeč o remískách a o těch jsme se nahádali až dost. Aby se mělo pár nimrodů do čeho prásknout. Ale jděte do háje. Jednou se odhlasovalo remísky, tak to snad platí, ne? Já mám svoji normu a set sakramensky tvrdou. Tak kvůli tvý normě může zvěř klidně vychcípat, jo? Co kvůli mi, co kvůli mi? Já si nevymyslel. Já se na traktoru můžu klidně vykašlat. Mě vezmou v každé fabrice a budu mít svý jistý každé 14 dní a ne mizerných pár šupů za jednotku a brbnutí na schůzích. Tak proč to neuděláš? Počkej, Karle. Alka! Uvědomíš si, co to může pro nás znamenat politicky? Ne. Podle mě tam není nic, co by nebylo pravda. A ty to víš taky. No, že ona je taky pravda. Například... Že máme 4 koruny na jednotku, že jsme sklidili daleko míň než dříve soukromníci. Že nemáme peníze na nový kravín, ve starým se nám ženský druh jako na robotě. Je to pravda? Je to pravda. A co pak tyhle ty pravdy vykřikujeme do světa? Vidíš, já tyhle pravdy do světa vykřikovat budu. Ať lidi vědí, na čem jsou. Aspoň nám nebudou utíkat. Ale ty jsi... No ty jsi fajn chlap. Dříď. No, politicky to nemáš prostě jasný. Já nemám kdy lítat po školení. Od toho seš tady ty. No, lidi, no. Musíme se na něčem usnýst, prosím vás. Tady. No. Já se domnívám, že ten článek je politicky škodlivý. Že by k tomu redakce novin měla zaujmout stanovisko, a my, že bychom měli vyvodit důsledky proti autorovi článku. No já bych to takhle nebral to. Jo. Mladí mají horký hlavy, ne? Dítě, tomu se mi vedeme. Ne, já si nemyslím, že by Vojta chtěl uškodit družstvu. Prostě to přepísk, no. Ti, co to otiskli, to přepískli taky. Prosím tě, co tohle je za postoj? No ty především přece jako předseda partaje bys měl vědět, že tenhle ten smířlivecký postoj nikam nevede. Tady nejde o to, jak to myslel, co tím způsobil. Ale já neříkám, že ne, moment. Ale jít s kanonem na Vrabce, to přeci... To už není vůbec žádný postoj, to teda zase, promiň ty. Ale prosím. Ale nech to, prosím. Karle, ať kluk se píše něco jako omluvu, přinese to sem, my k tomu dáme pár řádek, bude po vtákách, co? No jo, a přidej mu z každé strany jednu. A ty si vychovávej svý, až se na nějaký zmůžeš. Já mu neříkal, aby to psal, tak mu nebudu nic říkat o nějaký opravě. No jo,
Neprosadil si remísky na představenstvu, takže... Tak já jsem kluka navet, jo? A proč je tady Tonda? Ten taky držkoval kvůli remiskám, on je taky nimrod. Jenže on na tu schůzi radši nepřišel, aby nemusel otevřít hubu. Sakra, jednou jsme se usnesli nadpoloviční většinou bez Tondy. Co pak nemáme jiný starosti? Můžeš to dát mimo klukovi do péra sám. On poskok u soudu se v tom Litvi zná. No dovol... No tak tohleto je žalovatelný. No, neblázni, Josef. Co když mi praští se skupinářstvím? Ale nepraští. A přileze. Sám. I s klukem. Abych já kvůli tobě byl za reakcionáře. Kvůli tvým kravinám. Karle. Kdo ti to napolikoval, abys naše věci tahal po novinách? To nejsou jenom vaše věci. A čí teda? Třeba taky moje. Tvoje, tvoje. Ty máš největší právo držet hubu. Co jsi udělal pro družstvo? Rozeštvás lidi, to jsi udělal. Já jsem napsal jenom to, o čem jste vymluvili po straně. Potičku, neodmlouvej. Ale no kdo začal o remízkách? No kdo chodil ze schůzí a křičel, že ty blbci rozvozují náves, jenom aby se zavděčili? No kdo? No, necho! Facka je taky argument. Vojto! To jsi neměl. Vždyť už je velkej. Blbec je tu. Ještě ho kvůli tomu vyhoděj ze školy. Maria Pano, já to říkala. A ty taky nemáš rozum před klukem vykládat takový věci. Vždyť on si to přece nevymyslel. Pane Bože, co jsme se nadřeli, aby on se měl líp. A teď, Bože můj, tomu snad nemůžou před maturitou. Ježíši Kriste, no, to snad nemůžou, že ne? Přece ho teďka nemůžu nutit, aby to vzal zpátky. Proč polecuješ? Pořád jsem si říkal, že za ním pojedu. Pořád bylo něco přednější a... byt, nový byt. Chalupa. Dovolená práce. Pořád se bylo začín honit. Pořád kvůli něčemu nebyl čas. Ano, není čas a najednou je pozdě. Byl pro mě víc než táta. Tak to jsem zvědavá, o kom toho jednou řekne Slávek. Slávek, co? Co Slávek? Ty vážně vůbec nic nechápeš. Smrt cizího člověka s tebou zatřese, viď? A že jsi možná právě dneska ztratil syna?
hodina K, hodina kompozice. Dnešní znělka. A.V. Cezar. Vtipné, leč předčasné. Doporučuji schovat na maturitní písemky. No, tak kdo nám na dnešní připravil znělku? Prosím. Až jednou na velikém sněmu ptačím, v čase mezi skřivánkem a sovou, bude jednohlasně přištěbetáno jaro, já se tam vrátím. Až budou vyhřáty všechny pelíšky, vytlačené koleny dětí a hlavami dívek, já se tam vrátím. Až má nevěsta blesků zvážní podzimem a žluva protáhne žlutý křik sadem, já se tam vrátím. Kdyby mi oči jen pro pláč zbyly, já se tam vrátím. Já se tam i poslepu vrátím. Já, jako bychom se dohodli, že? Nějaké dotazy? No, když já nevím, o čem ta úvaha má být. Třeba o tom, že českou větu nikdy nezačínáme, no. Nebo proč neopisují při české kompozici? To není dost dobře možné. Jistě, jistě. To tak je. Matematické výsledky obsat lze. Myšlenky nikoli. Ale dají se přejímat. Poslyšte, když nazvete vodu H2O, ještě nepřestane být mokrá. Konečně váš čas sprchá. Já jen doufám, že při napínavém čtení vašich kompozic si nebudu muset říkat, od koho to obsali, ale kde se to v nich bere. Musím. Ano? Sedíte, sedíte. No, na okamžik. Pane kolego, můžete na okamžik. Nepřejím. Myslím. Hele, všimli jste se? Nějaký nervózní, co? No, tak víš, tak je to dobře. Moc dobře jste si vybral téma, Vojtěch. Žádám vás, abyste k dopisu veřejných složek a JZD Olešná zaujali stanovisko. Historia semper viva. Kolego, teď snad není čas na citáty.
Já v tom nic špatného nevidím. Barto nikoho nejmenuje. Střel do hejna. I když husy zachránili Kapitol, jak tradují o mlě říše římské. Soudruzi, dovolíte? Prosím. V době revolučních přeměn musí stát škola nekompromisně na straně dělnické třídy. My nesmíme připustit, aby náš žák znevažoval úsilí pracujících, aby zpochybňoval těžce vybojované výsledky jejich práce. My zodpovídáme za výchovu nové socialistické inteligence. Lidé typu Bartoň k ní nepatří. Ať je to jakkoliv tvrdé, a musím říct pro mě i těžké, navrhuji Bartoně vyloučit z naší školy. No to snad ne. Soudruh zástupce ředitele tady řekl, že my zodpovídáme za výchovu socialistické inteligence, ano. Dokonce ještě víc. My dáváme základy celým generacím inteligence. Ale kam by nás ty generace dovedly, kdyby vstupovali do života jen s názory svých otců? Prosím vás, neberme jim právo na názor. Na vlastní představu budoucnosti. Chtějme na nich jen jedno. Aby pokračovali tam, kde my už nebudeme stačit. Mladé oči přece vidí kontrastněji. Prosím, já připouštím, že Bartoň své formulace poněkud přehnal, ale přehánění to je přece výsada mládí. A mládí můžeme snad usměrňovat, ale nikdy je nesmíme srazit. Bartoň je novinářský talent. A žádná společnost si nemůže dovolit talenty plýtvat. Kolego, tady přece nejde o talent. Talentům se u nás vždycky házely klacky pod nohy. To už je tradice. Pravdu má vždycky rozhodčí, tak ať se jim omluví a... Pane kolego, tady se nehraje fotbal. Já chápu, že kolega Blahinka jako češtinář a třídní Bartoně hájí. Ten článek je na studenta pozoruhodně vyspělý. My ovšem musíme reagovat na nežádoucí ohlas, který vyvolal. Na rozdíl od soudruha zástupce si nemyslím, že bychom měli Bartoně vyloučit. Vyloučení by pověsti našeho ústavu neprospělo. Náš ústav se právem pyšní desítkami jmen, jejichž nositelé položili životy v boji proti okupantům. A já navrhuji, aby Bartoň nebyl připuštěn k maturitě. Promiňte, soudruhu řediteli, ale to se mi zdá nefér. Ke správnému výsledku lze dojít různými způsoby řešení. Matematika dokazuje, že nejjednodušší způsob nemusí být vždycky nejlepší. A dějiny ukazují, že se to většinou přiznává ex post. Já jsem z vesnice. Ti udření lidé tam táhnou historii za ruce, za nohy. Vlečou ji na svých hřbetech do vršku a nemají čas zastavit se, porozmýšlet. My jsme měli možnost studovat, učit se, zvažovat, porovnávat. Oni ne.
Vysvětleme jim tedy, že je dobré, jak říkají moudří staří, vyslechnout i druhou stranu. I když je to jenom nezralý mladíček. Ale to je politicky naprosto pochybené. Ať už to Bartoň myslel, jak chtěl, před očima veřejnosti znevážil myšlenku kolektivizace. Dopis o tom mluví zcela jasně. Chápu stanovisko soudruha ředitele, ale navrhuji nedoporučit Bartoně na vysokou školu. To je zločin. Já pokládám toto řešení za správné. Ředitelé odcházejí, zástupci je nahrazují. Jaroslave, ale to víš, já ho neučím. S tím se musí něco udělat. Toho kluka to může poznamenat na celý život. Jestli to v něm je, bude psát i tak. Kolik velkých malířů se nedostalo na akademii? Jestli to v něm je. Neměli bychom do té Olešní zajet? Třeba už jim horký hlavy vychladly. Za pár týdnů po tom článku nikdo ani nevzdechne. A má si teď chlapec kvůli tomu kazit nástup do života. Vždyť se nemusí zrovna obracet na Štyráku, ale kdyby se třeba omluvil. Každý musíme někdy do kanosy. To mně říkáte vy? Vy, pane profesor? Já mu můžu vytknout křiklavá místa, stylistické chyby. Já ho přece nemůžu nutit, aby... Buď to nejsem špatný kantor, a nebo jsem měl štěstí na dobrý žáky. Podrž toho, chlapce Jaroslave. Podrž. Z historie mi lekce dávat nemusíš. Pro
promiňte, jsem tady vím. Jediný slovo jsem si nevymyslel, pane profesore. Spíš jsem jich polovinu nenapsal. Po straně to měli ramena a na schůzi potom všichni mlčeli jako ovce. Všichni to vědí, tak proč? Lišonu někdy ani tak nezáleží na tom, co člověk ví, Vojtěchu. Jsou věci mimo nás. Třeba stud, že řeknete něco nepatřičného, nebo strach, že váš názor bude vykládán jinak. A nakonec i vlastní pochyby. Jenom omezený člověk klade své pravdy na stůl jako zbohatlík peníze. Pravda totiž, Vojtěchu, není a nikdy nebyla status quo, i když to z ní historikové dělají. Pravda je pravdou přece taky proto, že ji lidé přijímají a to nejde ze dne na den. Vzpomeňte si na bratrance Weberkovi, jakým vynálezem bylo jejich ruchadlo a jak dlouho se lidé dál raději zapřáhli do dřevěného háku. A to bych vám mohl jmenovat stovky vynálezců, umělců, filozofů. Ale to bylo tenkrát. Dneska přece lidi musí pochopit, ne. Že... Ne, Vojto. Žádný mus ještě nikdy nikoho neobrátil na svou víru. Myslím vnitřně, opravdově. Ale totiž víra, pravda, přesvědčení se rodí velice složitě. Někdy až absurdně bizárně, ale vždycky těžce. Když si lidi lžou sami sobě... Člověče, Bartoni! Vy přece chcete být novinář. A to znamená kromě jiného nosit kůži na trh. Noviny se přece nedají psát do šuplíku a čekat, že je ocení příští pokolení. Noviny to je teď, rozumíte? Teď! Promiňte. Já jsem kdysi kdesi četl, že divadlo je jednota jeviště a hlediště. Noviny to je přece taky taková jednota. Těch, kdo je dělají, těch, kdo je čtou, ti i oni musí mít stejný jazyk. A ten se někdy hledá velice těžko. To mám teď chodit od jednoho k druhému a vysvětlovat jim, že jsem to tak nemyslel, nebo... Vy teď máte svůj pocit křivdy, ano, prosím. Zkuste se na chvíli vžít do lidí u vás. Oni se přece taky mohou cítit ukřivdění. Jenže oni na mě můžou. A co mám dělat já? Dělat, Vojtěchu. Dělat. Dřít ve škole. Mučit se nad prázdným papírem. A hlavně pracovat sám na sobě. Vy totiž taky ještě neumíte slyšet druhou stranu. No a pokud jde o remízky, prosím, na studenta je to dobré, ale čtenáře někdy ani tak nezajímá, kdo. Ale co a jak? Časem uznáte, že z tohoto hlediska... Ne, nezlobte se na mě. Remízky nejsou světlo světa. Takže jít do Canossy. Mm-hmm. Jak někdy praví Semper Vivus. Semper? No, my jsme mu taky tak říkali. Do sebe, Vojtěchu. Do sebe.
To je vaše Canossa. Pojďte, uděláme takovou úmluvu. Vy budete psát a já vám to budu cupovat. Hm? No budeme se přijít o každou větu, o každé slovíčko. Aby archa domova až po okraji naplněna byla tím naším světem. Nezlobte se, pane profesore, ale proč máte tak rád citáty? Zkuste říct citát vlastními slovy. Uvidíte, kolik jich bude zbytečných a jak vám mezi nimi zřídne myšlenka. Neboť jen krásně vyslovená myšlenka je krásná. Citát. A že vás poslali za mnou. Na Lejstra je tady zahrádka jako předseda MNV. On dělá u soudu. Ne, nikdo mě neposlal, pane Čermáčku, já jsem Vojtěchu v 3 dny a domníval jsem se, že ta záležitost se týká více družstva. U nás je to jedno, družstvo nebo obec. Vojtěch je poněkud prudký, ale pochopte, v tomhle věku... No to má po tátovi, on taky pruďas palice. Ale dříč je. Moc bych rád, kdyby se to všechno nějak urovnalo. Vojtěch je nadaný, bude z něj dobrý novinář. Jednou vás ještě proslaví. To už udělal. Ano, všude se mluví jenom o vás. Pěkně děkuju. Prosím, já připouštím, že ten článek byl poněkud jednostranný. Mladicky unáhlený, ale přehánět, pane Čermáčku, to je přece právo mládí. Důležité je, co ten článek vyvolá. To já vím nejlíp, pane profesore. Ne, myslím, nerozumím. Lidé se musí naučit říkat své názory otevřeně, veřejně. Aby se o nich přemýšlelo, diskutovalo a třeba i do krve hádalo, jenom tak se dá zvládnout celý ten složitý svět. A jenom tak můžeme obstát sami před sebou a i před těmi, co to převezmou po nás. Vy tomu rozumíte líp, vy jste studovaný člověk. Ale profesore, mě táta vždycky říkal, až budeš hospodařit, dělej si, jak chceš. Teď to jde podle mýho. A podle našeho, jednou jsme se na něčem usnesli a to je naše věc. Pane Čermáčku, dnes není nic jenom vaše věc. Podívejte se. Vy jste první družstvo, vy přece máte právo udělat chybu. Ale vy ji hlavně musíte umět přiznat. Aby ti další to měli lehčí právě pro ty přiznané chyby. Pane Čermáčku, tady už vůbec nejde jenom o ten článek. Tady jde o princip. A pro koho my se dřeme, pane profesore, my už z toho moc neužijeme. Kam bychom přišli, kdyby starý kuň šel hot a mladý čehy. Ale i na koně snad platí spíš dobré slovo než bič. No to promiňte, bič. Jaký pak bič? Mě akorát napsali, abyste klukovi domluvili, když jeho s tátou nebyla řeč. No, jistě. Jenomže právě kvůli tomu dopisu nedá ředitel Vojtěchovi doporučení na vysokou školu. Podívejte se, přijde vám žádost o posudek o doporučení, pane Čermáčku. Byl bych moc rád, kdybyste to všechno ještě znovu zvážili. To nebude snadný. Ona strouba zostudil po celém okrese. Nezostudil. On jenom řekl nahlas to, co jiní říkali po straně. A to je přece statečné, ne? To je příklad pro budoucnost. Pro budoucnost dost možná, ale my v tom žijeme teď. Kdo má hol tu smůlu, že musí s odpuštěním vyžrat i co si nenavařil. Já vím, že to Vojta nemyslel proti nám, však by ho táta taky zdiktoval.
Dneska lidi dokážou všechno obrátit na ruby. To bylo vždycky, pane Čermáčku. Důležité je, aby těch druhých bylo pořád víc. Tak jak? Zkusím s chlapama promluvit, ale jak jsem řekl, snadný to nebude. Děkuji vám, pane Čermáčku. A Vojtěch nemusí vědět, že jsme spolu mluvili. Dobré. Zdaš Bůh? Jo, ono se to teď říká jináč. Víď, Franto? Jo, teď se říká kuš dětku. Jo, pojď sem, pojď sem. Já nemůžu teď pozbíhat. Ano, tak dva rumy. Dva rumy, dobrý. A tak jo, ještě. Hele, prý budete dávat na zpátek remísky, jo? Jo, a taky meze, abys měl pro kozu. Co pro kozu, ale kde budeš vohýbat holky, co? O tohle to se dětku nestane, jo? Kluci, zase jsem zapadl ty romský rokly. A neboj, zasypem, spanírujem. Měli jste tam navíc remísky. Sakra, já už to nemůžu poslouchat. Že si ho všimáš, Rejpala, prosím. Jo, vyškrabovat se to se umí každé, že jo? Pro jestli už stavíme družstevní pelechy a kolik zajíců máme na jednotku. Já bych ho nejradši... Ale pojď. Nebo, a... Dobrý večer. Tak, dobrý, dobrý, Vojtíšku. Pan spisovatel. Hele, tady, Franta se už nemůže dočkat, až o něm napíšeš. Zatím nevím, co? Nevíš, no my už ti poradíme. On tady, Franta, nám v 45. vyhrál revoluci. On zrekvíroval všechny hospody, aby si skopčáci nemohli dávat na kuráž. To je panečku hlava. Nechopej, nechopej. Já znám jiný hrdiny. Ti v 45. zalejzali ženským pocutně, že jim mají do dneška natržený. No! Oj, to nech toho, jo. Sáku, to co děláš? Tak co do nás vandruje? Jak vandruje, on nám říká pravdu. Dneska mají mladý samou pravdu. Že jo, mladý? Ne, neodpovídej mu, on má hlavu. Já u toho nebyl. No, dobrý. A u remízku jsi byl? Byl, pane Blažej. A ty rakší řeči! To jsi pochytil o čelijakých živlů. No tak, bejt váma, pane Blažej, tak o živlech radši nemluvím. A ty košoj, ty seš zrovna takovej. Ty si valíš prda na traktoru a on ve škole za naše peníze. Za ty tvoje doby si toho tak naválel. Hleda za to, co propil. Co já si tu prdel musím se sakramenským odříct za tvoje peníze. Partizáne. Co? Ty na mě! Asi, už dost! V hospodě se pije! Nadávat si jděte na náves! Podívejte, že mě to tady rozbijete! Takovej starej a... Jdi taky domů, prosím tě! Tady máš pivo a pozdravuj doma! Tak. Naschledanou. Naschledanou, Vojtušku. Moment, moment, moment! Ještě tobě jsem neřekl svý. Ale řek, vykřikuješ to od rána do večera. Jo, a co? To, že kvůli remízkům nepřijdeš o peníze. Tak já ti taky něco řeknu. Jestli ti jde jenom o peníze, tak u mě nejseš pořádnej chlap. Jo? A co teda podle tebe jsem? Co? Předseda od mládeže. Dědo, přestaňte, prosím. Křivák. Ty hajzle! Pojďte! Ticho! Ticho! Ježišmarja! Ticho! Co se chove? Au! Počkej! Otržete je! Všichni jste křiváci! Hrubo! Po straně to máte ramena, ale když to někdo řekne nahlas, tak na ně ještě píšete zprostý dopisy! Pustíme ho! Prosím vás! Pustíme ho! Prosím vás! Hrubo! Hrubo! Nikdo mě nemůže vyčítat, že nemám pochopení pro výstřelky mládí. 40 roků učím, ale tohle je příliš. Tohle je příliš. Servat se v hospodě jako poslední pacholek.
student našeho ústavu. A víte, koho napadl ten váš chráněnec, ten váš novinářský Einstein? Předsedu svazu mládeže, funkcionáře. My si zřejmě nerozumíme, pane řediteli. Jestliže se někdo serve s Pepíčkem Vopičkou, to přece ještě neznamená, že v osobě Pepíčka Vopičky napadá instituce, jichž je Pepíček Vopička členem a funkcionářem. Já, i když já hospodské rvačky neschvaluji. Z demagogií na mě nechoďte. Mě jako ředitele zajímá pouze ten fakt, že Bartoň zdiskreditoval náš ústav morálně i politicky. Víte, co to znamená? V dnešní době? Měli jsme ho vyloučit hned tenkrát. No to už je velice pohodlné a dokonce to vypadá zásadově, pane řediteli. Ale já si dovoluji prorokovat, že mnozí z těch, kteří dnes možná nestojí ve vzorném záklitu, postrčí zítra historii o velký kus dopředu. A to je vaše pedagogické kredo? Ano. V tom případě, kolego Belenko, vás musím požádat, abyste do nového školního roku změnil působiště. Jak si přejete, pane ředitel? Počkejte. Já vás nechápu. Takhle se přece mládež vychovávat nedá. Dá. A dokonce musí. Ale vždyť to je anarchie. Jaroslave, jste vynikající pedagog. Studenti vás... Jste oblíbený. Vaše vědomosti jsou obrovské a tím nemyslím jenom váš doktorát. Copak se nemůžete trošku zapřít? To už bych pak nebyl pedagog. Doufám, že svou třídu dovedu ještě k maturitě, pane řediteli. Ano, ovšem, do té doby. A že v ní bude i Vojtěch Bartoň. Máte štěstí, že je to anonym a že o něm vím jenom já. Ale jestli v té věci přijde něco oficiálního? Já se vždycky snažím dívat na lidi z té lepší stránky. U vás jsem se taky nespletl, pane řediteli. Málo se znahrcoval ze školy na školu. Celou válku s tebou strkali. Marie, prosím. Nejvíc mě přeloží na jiný okres, no. Nebo můžu učit na Měšťance. Ty se svým doktorátem. Na fakultu si nechtěl.
protože tady máme domov a hrob. A teď? Na mě si nemyslel, co? Ale myslel, věř mi, že myslel. A na všechno to, co jsme si slibovali od života po válce. Jak už nebudeme muset uhýbat, skrývat se svým přesvědčením. No, právě proto teď nemohu uhnout. Kvůli svým studentům, kvůli sobě, kvůli nám, Marie, pochop. Já vím. Mluv pravdu, haj pravdu. Ale co když ten tvůj Bartoň nemá pravdu? Tady nejde o pravdu, tady jde o princip. Jak můžeme na mladých lidech chtít, aby byli čestní a stateční, když sami vyklízíme pole bez boje? A když jim budeme radit, aby uhýbali, protože by mohli utržit ránu? Je to tak mnoho, co chci od života. 7 let po válce. Potom všem. Snad mám právo klidně žít v tomhle domě. V tomhle městě. Ty ano. A ty ne? V tom jediném se Marie spolu neshodne. Zkoušku jsem udělal, pane profesore. Nevzali mě. Stačí jeden pitomý posudek. S tím jste přece musel počítat po tom všem. Co budete dělat teď? Táta mě chce mít doma. Jak tam vydržím po tom všem, to nevím. Krušně aspoň zpočátku, tam nebudete premiant. Já vím. Zběhlý student. Páter Vyklous. To vesnice neodpouští. Nemají vám co odpouštět. Vy přece půjdete studovat, Vojtěchu, já ve vás věřím. Na nejvíc budou zvědaví, jestli to dokážete. Kdyby to záleželo jenom na mě. Všechno, Vojto. Všechno od této chvíle záleží jenom na jak se postavíte k práci, jak se srovnáte s lidmi.
jestli se neuzavřete do té své křivdy, do toho svého zneuznalého hrdinství, což je z těch dvou póz, pozor, póza nejnebezpečnější, protože vrší osamělé piedestaly. A co mám tedy dělat, pane profesore? Být svůj, Vojto. Vždycky, ve všem, a tím i pro všechny. A pak vás budou lidé respektovat. A řeknou si, ono v tom klukovi opravdu něco je. A kdo ví, jestli s těmi remísky neměl pravdu. To určitě. Nikdo není doma prorokem. Pravý jsem pravý, už jsem. Ale nezlobte se, tedy na proroka jste zatím ještě srdcakramenský zelenáč. Ale když už jsme u těch citátů, poupravme si jeden. Čelo lepší nežli poplužní důl, chápete? A teď byste měl tím čelem pochopit, že se často střetávají velké a malé věci, nebo řekněme velké a malé pravdy. Kolektivizace a remízky. Velká pravda, ta je vždycky tak trochu jako lavina. Málo kdy se ulíží na ty malé, nemá na to čas, ale neničí je, Vojtěch. Jenom je vstřebává. A časem mi tak trochu koriguje tu svou lavinovitost. Pokud ovšem ten, který tu malou hlásá, od ní do té doby neuteče. Ale to vy neuděláte. I když proto budete muset něco zkusit. Věřte, jednou budete životu děkovat za každý den, kdy se vám nechtělo vstávat do mrazu a přece jste vstal. Kdy se vám chtělo se vším praštit a přece jste nepraštil. Kdy se vám zdálo, že už nemůžete vydržet víc a přece jste vydržel. A jednou, Vojtěchu, až přijdou daleko větší a složitější boje, bude vám pomáhat každá chvíle, kdy jste dokázal jednat podle svého nejlepšího přesvědčení. Třeba za cenu šrámů. Třeba zdánlivě načas proti mnohým. Nebo třeba i všem. Víte, být hrdinou, když vám tleskají, to je ohromně jednoduché, ale vydržet, když vás berou klacky. Vlastně to s váma vůbec není tak špatné. Neřekněte, který novinář se může pochlubit tím, že jeho první článek vyvolal takový ohlas. Vojtěchu, novinařina je nádherná věc. Být vždycky tam, kde se něco děje. Vidět les tam, kde se teprve chystá místo pro sadu. Vykopat každý kámen, aby se neskřivili kořeny. Víte, co je největší ze všech umění? Umění podívat se na všechno z druhé strany. Až porazíte strom, zeptejte se, co tomu říká les. Kdo chce psa být? Poslyšte, Vojtěchu, přestaňte si už pěstovat tu svoji křivdu. Nepochopili vás, no prosím, nové myšlenky se nikdy nevítají s fanfárami. Nechtějte na lidech, aby byli dokonalí. To by bylo popření lidství. Vždycky musí být někdo vpředu, hledat pravdu a hájit pravdu. Nikdy jsem si nemyslel, že tenhle citát zažiju na vlastní kůži. To není citát. Člověče.
To je štafeta. Mohl bych ti vykládat, že jsem tady služebně, za reportáží. Ale stejně bys mi nevěřil. Zatím jsem ti věřil všechno. Jsem neměl důvod ti nevěřit. No. Právě proto. Fajn. Co máma? Co by? Ty státí balík, máš vzkázat, co potřebuješ. Nic. Děláte fakurdu? Aby parťák nepřišel o prémie. To ne. To přijel, tak... Půjdu nahoru. Už je odsud vidět až k nám domů. Vždycky si mi ty vršky ukazoval. Vypadaly jako... modrý bábovičky a já měl vždycky strašnou chuť do nich rejpnout, jestli tam jako opravdu jsou. Já jsem nikdy neviděl modrý písek. Takže? Já se půjdu podívat, jak vypadá domov z dálky. Z druhé strany. Děkuju, pane profesore.